Tady kriminál dildo. Nedělej. Taky to. Já nejsem vůbec zkuřený. Já jsem kriminál. A já jsem dildo. A my jsme dohromady kriminál dildo. Takže vítáme, pocení bylem. Takže vás vítáme u prvního vlogu. Tohle je informační vlog. Teď jsem říkal, pičo, přednáška první přijel. Tohle je informační vlog. Musíš podle mě. Tohle je informační vlog. Vítáme vás u nového informačního vlogu. On je ten menší. Ale ten, kdo má malý penis. Takže proč natáčíme informační videjko? Takže protože jsme se dneska rozhodli. Když jsme si ho honili, vole. Že jsme mohli začít natáčet vlogy, let's play. Jako každý druhý. A proto budeme výjimečný. A budeme točit Minecraft. Takže na našem anále Najdete videa. a jaké videa? Všeho druhu. Čej kokat, vole. Budou tam spoty, Budu tam let's playe, bude tam hitplaye, vloží let's pláže a zahačkované let's play. a budeme vás učit křížkové vyšívání. No a prostě budeme mít všelijaké random videjka. Ano. Ne, vole. Jak mě dildo učí na bruslích třeba, protože se to teprve začínám, tak kdo bude učit. Nebo jak mě třeba Xelmek bude učit hrát louko. To nepůjde, kurva. To koupíš v bronzu. No a takže ještě rekapitulace. Rap a kapitulace, takže jdeme do France, dikce zeigen. Zik zu nein, Deutsche Berlin, zik zu nein. Dobré. No a vlastně budeme točit let's playe, vlogy, Gameplaye. gameplaye, vole, Tak replaye, všechny playe dokupí. A ještě, kdybyste mohli, tady je Xbox, tak to budeme natáčet. A ještě vás musíme Ukázat na všechny stativ. ukázat náš stativ. Krabice. Vypadá nějak takhle náš stativ, ale. Ještě budeme dělat třeba challenge. Jo, ale to bude mít. Nějaký challenge, třeba spolkni kondom. To bude dělat tady. No, budu to. Dobře, se dáme dál. Co ještě může být? Třeba skákání z mostu do vody. No třeba, kdo se rychleji oběsí, vole. Asi vy, ti, co jste viděli tohle video, se rychle oběsíte tohle mě. Ne, asi ani subscribe. Chcete na subscribe, vole. Víte co? Místo palce dohore, tak dávejte palce dole. Proč to bude ještě lepší? Dávejte palce dole. Jdu se vysrat. Dobré, čest. Jsem tu. Jak jsi vysral? Jo, dalo se to. Jaká recenze udělat na straně? Celkem romantika. Slenderman! Ok, co jsem chtěl. A, tak. Do piče, uzeránte! No takže ještě jednou, aby toho nebylo málo, ještě uděláme rekapitulaci. Takže budu let's playky, gameplayky, gameplayky, všechno možné bude dokopy. Takže budou let's playe, budu gameplaye, budu gameplaye, replaye, challengeáky, jo. Ani ne.
Budu challenge. Neboj se. Aha. Kriminál dildo. Nedělej, jdeme. Ještě raz. Kriminál dildo. Tohle bylo videjko naše. More. Nevím, dole. Ještě znova ještě. Ještě. Jdu na to. Ještě raz, dobré. Okay. 2, 1. Aha, tohle bylo naše video. Jsme na YouTube, sedem na Vimeo. Doufám, že se líbilo. Like a dildo. Kriminál dildo. Vladko s vyvoláním. Cože? Nevím. Dobře, tak to dojede. No. Takže dejte odběry, dejte more kameny, dejte všechno. Dejte kamery. Jo. No, tak přijdeme na hezky. Někdo noc! No, ještě na to. Takže tohle bylo naše Kriminál video. první informační videjko, no první informační videjko, tohle bude asi poslední informační videjko. Takže tohle bylo naše první videjko. Máte na to se nebude dívat. To je jedno. Babi, dej odběr. Babi se jde. Kdyby to pošlu na Facebook. A když dáte odběr v příštím vlogu, uděláme challenge. To je jasné, vole. Ne, prostě Vida z koříka a je to. dejte like, napište do komentářů, že kriminál. Pedebilní název. Kriminál dildo, to je dobré. Že Se prostě, uchytí. že Diriňák Kriminál dildo. prostě je chuj, to napište do komentářů. Dejte like, dejte odběr. A dejte subscribe. No a outro. Na pichanga zabariu Zimbabwe. Na pichanga. Takže do vidění.